Nabízíme k prodeji nově dokončený a v září 2025 skolaudovaný rodinný dům s garáží o podlahové ploše 113 metrů čtverečních, který byl postaven na klíč renomovanou společností, jež poskytuje na stavbu 50letou záruku. Dům je zděný, postaven z nejkvalitnějších materiálů a splňuje energetickou třídu B. Vytápění i ohřev vody zajišťuje moderní tepelné čerpadlo, odpady jsou svedeny do vlastní čističky odpadních vod. V přízemí domu se nachází sprchový kout s toaletou, technická místnost, kuchyň a prostorný obývací pokoj s přípravou na krb a velkým francouzským oknem vedoucím do zahrady. V druhém patře jsou umístěny 3 samostatné pokoje a prostorná koupelna s vanou. Součástí domu je i menší půda, která poslouží jako úložný prostor. Dům stojí na rovinatém pozemku, kde byly dokončeny kompletní terénní úpravy, včetně výsevu trávníku, oplocení a instalace elektrické vjezdové brány. Nechybí ani kvalitně provedené zpevněné plochy a dostatek parkovacích míst. Nemovitost se nachází ve velmi vyhledávané a klidné lokalitě Chmelnice, jež je částí Děčína, která nabízí ideální podmínky pro rodinné bydlení, krásnou přírodu v těsné blízkosti a zároveň dobrou dostupnost do města. Zaujala vás tato nabídka? Pro více informací nás neváhejte kontaktovat. Těšíme se na vás na osobní prohlídce.